tady Suzana, já vás vítám u dalšího videa a je to opět konečně týden s knížkou. Já vím, že jsem vás teď malinko zanedbávala, důvod je čistě osobní, já se nacházím uprostřed jako fakt hrozně nepříjemné emocionální situace a takže vám teď nebudu jako slibovat, že ty videa budou nějak často nebo že budou nějak pravidelně. Celá moje situace se momentálně dá shrnout stručně a výstižně. Je to úplně na houby a to jsem extrémně slušná. A šance, že to bude lepší, je úplně minimální, takže se to určitě nějak odrazí i na mým blogování a tak, že budu méně aktivní, než jste třeba zvyklí. Minimálně prostě po nějakou dobu to chvíli ještě trvat bude. A každopádně pokusím se, aby ty videa byly co nejpravidelnější a co nejčastější. Vážně se pokusím. Navíc mě to jakoby baví, ale a hlavně mě baví jakoby potom vaše komentáře a vaše jako reakce. Ale prostě sednout si před tu kameru a je teď pro mě jako trošku jako problém, protože se jako necítím prostě jako duševně moc dobře a vlastně vzhledem k tomu, jak se cítím, tak i podle toho jako vypadám, takže se pak musím vždycky tak nějak jako šmidlat prostě, abych vás úplně jako nevyděsila, jako co to tam je, jako. No, takže konec vykecávání a jdeme se podívat na to, co jsem přečetla. Tohle je vlastně video asi za 3 týdny, pokud se nemýlím, a já jsem za tu dobu teda přečetla 3 knihy, 1 pracovní a normální z knihovny. První knihu tu už tady nemám, to bylo Firefight od Brandona Sandersona, druhý díl 3dílné série Zúčtovatelé. První díl s názvem Ocelové srdce vyšel teď v uplynulých dnech, takže pokud vás to zajímá, tak už je dostupný, jenom se nenechte jako odradit tou obálku, ono tady v Čechách jako všeobecně ty obálky se moc neumějí a u fantasy nebo prostě sci-fi literatury už vůbec se neumějí jako no. Knížka jinak je docela fajn. Co mě překvapilo, když jsem četla ten druhý díl, tak, že ona to není trilogie, ale je to 3dílná série, takže vlastně ta každá ta knížka má hlavní dějovou linku, která má začátek, prostě prostředek a konec v rámci jakoby toho jednoho dílu ukončený. A mě to dělá ten problém, že mi přijde, že ten začátek je strašně dlouhý. On je sice hodně akční, ale jako já jsem ženská a ta akce mě jako moc nebaví. A navíc mi nepřijde, že by tady ta akce byla popsaná tak, abych to jako dokázala jako úplně jako tomu uvěřit, že to fakt tak může být. Takže u Ocelového srdce jsem měla asi fakt prvních 100 stran jako problém, že mi to přišlo jako docela nuda. A u Firefight jsem měla taky problém, asi tam jsem měla problém asi tak 140 stran jako dokonce. Ale zase jako berte to trošku jako s rezervou, protože pro mě je to práce, ta knížka, jo. Já ji prostě takhle, jak ji dostanete, vy nečtu, byť ji teda teď mám doma, ale vzhledem k tomu, že jsem ji četla asi 3krát, jako, tak ji v nejbližší době jako nehodlám číst Ocelové srdce, i když jo, časem se to určitě potom přečtu, třeba až to bude jako doma, prostě jako budu mít celý, tak s nějakým odstupem. A takže to moje hodnocení je vždycky jakoby horší těch pracovních knih, protože já vidím prostě ten marast předtím, než prostě z toho vznikne knížka. Takže to bylo Firefight, jinak pokud jsem to ještě nezmínila, tak se to bude myslím jmenovat v češtině Regály a podle hlavní záporečky. Tak jenom abych vás tady nemátla, Firefight by mělo být přeloženo jako Ohniboj, což je úplně správně, ale prostě nakladatel se rozhodl jako jinak z nějakého důvodu, jako já chápu proč, ale není to jako nic podstatného. Takže to byla pracovní kniha, už je odevzdaná, hurá. A tak, a já jsem už věnovat další práci, že ano. A jinak, pak jsem teda přečetla... Je to dneska vyloženě, to bude video bez dva, jako. Magii na vzestupu od Ilony Andrews, to je 6. díl Urban Fantasy série. Mimochodem můj velmi oblíbený Urban Fantasy série a kdo mě nějakou dobu sleduje, tak to ví. A tohle bylo skvělý počtení, já jsem si to maximálně užila, recenze na blogu, dolů vám hodím odkaz. A co k tomuhle říct, je to prostě Kate a tahle série má vzestupnou tendenci, což je absolutně obdivuhodný, protože co se týče vymyšlení toho příběhu, postav, charakteristiky těch postav i stylu, jako ta série jde prostě jenom pořád nahoru a je to prostě díl o dílu lepší. Jediné, co mi malinko v té série vadí, je vždycky ta romantika, ale ona je tam jako malinko a není blbá, to bych jako předeslala.
ale autorka, ona to není autorka, ne, je to manželské duo, a vlastně ta, ta ženská část toho páru, já mám pocit, že ona napsala totiž nějaký romány pro ženy a vždycky tam prostě z toho vezme z červený knihovny nějaký klišé. A pak to sice jako obalí prostě tou akcí, tou ironií, takže to jako není prostě nějak hrozný a je toho tam navíc málo, ale je to tam. Když už vymyslí takhle úžasnou knížku, tak prostě nemůžou vymyslet tu romantiku, aby tam nebyly takový ty nedorozumění stylem, jakože ona si jako myslí, že on má jinou, což je v tomhle dílu, nebo prostě, že on na ní žárlí, že ona má jinýho, což je v nějakém předchozím dílu. Jako já jsem na tohle fakt čumák, ale mě to prostě vadí, jako já tyhle ty věci fakt nemám jako ráda. Ale jinak jako, kdyby to tam nebylo, tak to dostane 102%, takhle to má skoro 100, jako zaslouží si to velmi vysoký hodnocení, protože je to absolutně jako úžasná záležitost a já se strašně těším, až konečně u nás vyjde 7. díl, který snad vyjde někdy kolem léta, doufejme. No a pak jsem přečetla knihu, kterou jsem vám ukazovala v Úlovcích z knihovny a která vás hodně zaujala. A to byl Muzeum ve zvláštních věcí od Alice Hoffmanové. Ona vzhledem k tomu, že je to Američanka, tak to bude asi Elisha, ale jsme v Čechách, takže to bude Alice Hoffmanová. A tohle je teda opravdu jako něco prostě přesně pro mě, bylo to úžasný a já jsem si to strašně užila. Je to teda čtení pro dospělý, spíš pro čtenáře, který dokážou ocenit prostě krásu jako stylu, schopnost nádherně jakoby vykreslit prostě to prostředí toho New Yorku se vším tím pozoruhodným, ale i s tou špínou, prostě s tou bídou těch dělnických tříd vlastně někdy v roce 1911 se to odehrává. Tohle bylo fakt paráda. Ono to má několik částí, každá je vyprávěna vždycky jakoby z pohledu jednoho z hlavních hrdinů, buď Coralie a nebo Eddieho, a postupně se jakoby ty jejich roviny prolínají. A to prolínání je opravdu velmi postupný. Tohle se mnohem víc jako stylově blíží ke klasice než k čemukoliv jako jinému. A mě to teda strašně jako sedlo. Je to krásně napsaný, krásně vymyšlený. Dostalo to 4,5 hvězdičky a tu půl hvězdičku ztratilo jenom na tom, že ono, i když se to jmenuje Muzeum pro zvláštních věcí, tak se to vlastně v tom muzeu skoro neodehrává. A což je škoda, protože jako já tyhle to, jak je ten bizarní svět těch kabinetů, kuriozit plný jako podivností a falzifikátů, jako mě vždycky hrozně jako zajímalo. A tady to moc jako není. A druhá věc, která tam je, že ta romance je tam opravdu taková jako pohádková, že oni se do sebe jako zamilují prakticky okamžitě a vlastně už se jakoby nemají potřebu tak jako poznávat, že oni prostě to vědějí a to je trošku škoda, protože já nějak jako na tyhle ty věci jako moc nevěřím a tak. Jinak ta atmosféra ty knížky je krásná, takže věřím, že si jako určitě dospělí čtenáři užijou, nebo i mladší čtenáři, tohle je asi jedno, záleží na tom, co čtete, pokud jako čtete prostě jenom young adult literaturu, tak tohle by vás mohlo jako nudit, protože jednou z hlavních jako postav prostě postav je New York a autorka prostě nádherně jakoby ho vykresluje, no nádherně, ona tam vykresluje hlavně jakoby docela často tu špínu a tu bídu prostě těch dělnických tříd, takže na tom nádherného není nic, ale je to velmi jako sugestivní a přiznám se, že tohle je knížka, která se mi strašně jako špatně odkládala, že pak jsem se začetla a už jsem ji jako nechtěla dát z ruky, takže tohle bylo fakt hodně jako hodně dobrý. No a to je všechno. 3 týdny za mnou, emocionální marast jak blázen a prostě 3 přečtené knížky. No, pokud chcete vědět, tak ještě jako mám 3 knížky rozečtený. A mám rozečtenou, no, rozečtenou, tohle teda teď berte spíš v uvozovkách. Prozřetelnost od Jamie Maguire, což je první díl trilogie Providence, nebo Prozřetelnost, já nevím, jak to tady v češtině nazvali. A já jsem fakt jako prostě úplně jako na, já nevím, teď to asi neuvidíte, ale jsem úplně jako na začátku a je to recenze, jako už s ním mám zase skluz, takže výborný, ale já prostě vůbec teď na tuhletu knížku jako nemám chuť, protože ona je hodně romantická, ale takovým tím jako blbě jako klišoidním způsobem, což mi momentálně v mojí současné chvíli jako strašně leze na nervy. A já zase jako nechci prostě to lámat přes koleno, abych prostě napsala na tu knížku blbou recenzi, když jako blbě se cítím já, jo, jestli víte, co tím myslím. Takže doufám, že teď trošku jako
se nějak jako uklidním a podaří se mi to v nějakých nejbližších dnech konečně jako přečíst a nějak rozumně jako zrecenzovat, protože já jsem se na tu knížku těšila, ale prostě no, načasování je to prostě vždycky blbý, no a jako průšvih mají vždycky načasování blbý, takže tak. A byla jsem i na někoho dnes vydavá a prostě teď jako můžu přečíst a prostě můžu tu recenzi, takže nevím, co s tím mám dělat, asi budu muset jako s pravdou ven, jakože prostě jako nějaký jako kolaps prostě se vždycky jako může stát jako v osobní i v pracovní rovině, mě se stalo teď zrovna v té osobní, takže občas prostě to potom tu četbu těch knih jako výrazně ovlivní, nebo že prostě potom ty recenze jsou jako díl, no, stát se to může. Takže to byla prozřetelnost, o ní vám určitě povím víc, protože je to recenzák, takže ji přečíst jako konec konců vážně musím, takže snad v příštím týdnu s knížkou vám teda podám nějaký zhodnocení téhle knihy. A pak jsem začala číst takovou malou knížičku. Píseň krve od Antonia Ryana, první díl trilogie Stín krkavce. Jo, Stín krkavce. A tohle teď koluje prostě booktuberskou i blogerskou sférou poměrně aktivně a s velkým nadšením. A to je fakt dobrý. Já jsem na nějaký asi z té stránce a hodně se mi to líbí. Je to extrémně čtivý. Přesně, zase knížka, do které se dá jako snadno ponořit a mě se třeba i špatně jako odkládá, byť jako to jde, ale odkládá se prostě špatně a když se do ní začtete, tak prostě přečtete 100 stran, ani nevíte jak. Takže úplně ideální čtení a taky vám o něm určitě povím o písní krve něco víc v dalším nebo v příštím nebo přes příštím týdnu s knížkou. Já si nejsem úplně jistá, jako jak prostě takovouhle bychli jako dokážu rychle dočíst. Měla bych ji rychle dočíst, protože v knihovně, vzhledem k tomu, že jsme ji asi udělali na blogerech, nebo my ne, ostatní blogeři udělali propagaci tak velkou, že prostě si ji někdo zarezervoval i v téhletý knihovně, kde normálně se tyhle knížky nikdo nikdy nerezervuje. Tam si spíš rezervují prostě ženský, jako ženskou literaturu, sehnat tam Katku Petrosovou je prakticky jako nadlidský úkol, ale co se týče jako klasický čistý fantastiky, tak to obvykle zbývá na mě, takže to je úplně ideální. Ne, tohle prostě si někdo musí zarezervovat, když to mám půjčený já, takže to musím vrátit a 100% mě za to chytnu pokutu, je mi to úplně jasný. No, ale každopádně tuhle knihu jsem teda ještě jako na chvilku odložila, protože jsem dostala chuť na něco jako romantického, ale vzhledem k tomu ty to vypadá, že si protiřečím, protože tohle romantický je, ale takovým tím způsobem, který já nemám ráda. A já jsem měla takovou jako přesně konkrétní jako představu, co bych si tak jako chtěla přečíst a ideálně v angličtině, protože mě v angličtině ta romantika přijde jako stravitelná, prostě než nějak jako v češtině. Já nevím prostě proč, jako klidně mi napište, jestli to tak máte, mně prostě přijde, že v angličtině některé věci se dají prostě jako zvládnout. Prostě líp zní líp než v češtině. Takže jsem začala číst Speechless od Hannah Harrington. Já to mám teda ve čtečce, mám to jako e-book, teď jsem akorát vypla, než jsem se tady vykecala, takže to video asi nakonec bude dost dlouhý. A to je skvělý a o tom vám určitě povím taky příští týden, já už jsem skoro na konci, takže můžu jenom říct, že se mi to líbí hodně, je to Young Adult Contemporary a hlavní zápletka spočívá v tom, že hlavní hrdinka, což mi přišlo ze začátku, jsem vůbec nechtěla číst, jenom díky tomu, že ten nápad mi přišel úplně uhozený, že hlavní hrdinka provede průšvih a pak se rozhodne, že si dá jakoby výzvu, že nebude prostě nějakou dobu mluvit a fakt to dodrží a nemluví. A všechno se to začíná tak jako různě zašmodrchávat a pak zase rozmotávat. A je to fakt překvapivě jako dobrý. Já jsem nevěřila, že z takového jako pro mě absolutně jako nereálného nápadu by mohlo vzniknout něco fajn. A ta knížka na to, že je to Young Adult jako contemporary, tak je poměrně dost jako uvěřitelná a jako je to strašně fajn čtení, jako já nejsem zase úplně jako velký angličtinář, ona ta knížka má nějaký 220 stran, takže pro zdatný angličtinář je to čtení na jeden den, pro mě je to čtení na dva dny, na dva a půl, abych nekecala, protože mě ještě kousíček chybí a to, takže to dočíst, já už jsem úplně jako na konci, mi chybí asi 20 stran. Tak, a teď už je to vážně všechno. To video určitě bude strašně, strašně dlouhý. A určitě bude strašně, strašně zmatený. A hlavně doufám, že kvůli tomu sluníčku ještě tam i něco uvidíte. Každopádně mě omluvte,
Já se pořád jako prostě soustředím hlavně jako na dostupné věci, takže si nejsem úplně jistá, co jsem vám vlastně v tom videu pověděla, ale myslím, že to říkám na konci každého videa, takže jako žádná novinka. Dejte mi vědět, jestli něco z toho, o čem jsem mluvila, jste četli, chystáte se číst, nebo jestli vás to zaujalo. Každopádně dole v infoboxu, kromě odkazů na recenze, najdete i seznam těch knih, o kterých jsem tady šbleptala, abyste si je případně mohli dohledat. No a to je ode mě všechno, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!